znamení našeho Spasitele Ježíše Krista. Z listu svatého apoštola Pavla Efezanům. Bratři a sestry, povzbudzuji vás já, vězněný pro Pána. Žijte způsobem hodným toho povolání, které jste dostali. Buďte přitom všestranně pokorní, mírní a trpěliví. Snažte se navzájem v lásce a horlivě se snažte zachovávat jednotu ve smýšlení, spojení poutem pokoje. Jen jedno je ono tajemné tělo, jen jeden duch, a stejně tak jen jedno vytoužené dobro, ke kterému jste byli povoláni. Jeden Pán, jedna víra, jeden křest. Jeden Bůh a Otec všech, který je nade všemi, proniká všecky a je ve všech. Slyšeli jsme slovo Boží. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Do jeho věčného království. Amen. Amen. Zaspíváme.